Pojď. Pojď, jedu. Pojď ještě jednou. Pojď, zkusí pěkně, pojď. Pojď. Tři čtvrtě. Metr. A pojď. A pojď, šlapej. Pojď. Pojď. Martine, pojď, šlapej, pojď. Tři čtvrtě, pojď, metr. Uvidíme, jestli jsi dal na pojď, narveš, široká, pojď. Pojď, šlapej, jedu, pojď. Pojď, Martine, pojď. No, tady je moc hrozný čas. Pojď, šlapej, pojď. Jedu je to obedele, pojď, dobe. Pojď, tahej, pojď. Pojď, tahej, pojď. A pojď. Jsi nahoře. Pojď. Jdeme na plutý, tady budou rozhodovat desetinky. Pojď Martine, pojď, šlapej, pojď. Pojď, jedu, makej. Pojď, rozběhni to, pojď. A pojď, dobré, musím vám všetci, pojď. Pojď, Martine, pojď. A šlapej, pojď. Pojď. Máme tady krásný čas, 3 minuty, 20 minut, 32, nevím přesně, ale myslím,